Čau, já jsem Rubin a tentokrát jsem tu sám. Byl jsem na to před 4 dny, jakoby na kdo přece víc električko. No a takže no, už jsem byl na táboře, takže nevím, ale jo, bude to taková menší pařba, takže já tam dám takový, no to pak uvidíte v tom videu. LOL. Minuta skoro.